Ukázať na slavné zlínské odchovance Zdeňka Grigeru či Ondřeje Čelustku, kteří to dotáhli až do slavné ligy mistrů, touží obrovský talent zlínského fotbalu Roman Macek. Ve svých 15 letech už absolvoval stáže v prestižních akademiích Juventusu Turín a londýnského Arsenálu. Roman Macek je kapitánem reprezentace do 16 let. V italském Juventusu strávil celý týden a poté v anglickém Arsenálu 5 dní. Kromě tréninku se potkal na stáži i s Pavlem Nedvědem a Tomášem Rosickým. Zapůsobili na mě výborně, protože se mi snažili pomoct, ukázat mi, jak to v těch klubech chodí. Tatínkem talentovaného fotbalisty je bývalý volejbalový reprezentant a současný trenér FATRI Zlín Roman Macek. Roman začal v 5 letech fotbal, samozřejmě byly tam obrovské snahy, aby hráli volejbal, zvlášť se strany manželky, která prostě k tomu sportu absolutně tíhne. Podrobnější hodnocení z Itálie i Anglie teprve dojde, přesto už první signály z obou klubů jsou pozitivní a zlínského odchovance chtějí i nadále sledovat. Já si pořád připadám jako ve snu, protože je to úžasné, takový obrovský skok, ať už jde jenom o zkoušky, vlastně tak Anglie a Itálie jsou fotbalové velmoce. Nabral jsem obrovské zkušenosti a viděl jsem, jak se pracuje s mládeží v zahraničí.